Šrábek. To celé může ukončit. Dává gol! Sparta má double! A Sparta, tohle není offside. Ahoj Spartěni, vítejte u 45. dílu fotbalového podcastu Spartanských novin. K natáčení se dnes opět na dálku připojili Honza Šťastný. Ahoj. Martin Tomáš. Ahoj. A naším dnešním hostem je trenér a analytik, který působil mimo jiné i 3 roky na Letné, spolupracoval i se současným trenérem panem Kotalem, 10 let působil i jako scout ve Spartě u reprezentace a tak dále. Pan Miroslav Jirkal. Dobrý den. Zdraví také Vláďa Dobrovolný. Začněme hodnocením v dnešním díle souhrně všech zápasů. Velkým tématem je Honzo Šťastný předvedený výkon na hřišti, takže když by si měl shrnout své dojmy z pohledu fanouška, pan Jirkal nám pak doplní odborný pohled na předvedenou hru, tak jak zápasy si vnímal? Vezmu to chronologicky, tak jak to šlo. Ostrava byla velký zklamání, hodně se to přičítalo zimě, absencím a tak dál, ale řekl bych, že jsme navázali na ten takový podivný výkon už proti Budějovicím v přípravě, kdy tam upřímně nebylo moc vidět se cvičených akcí, bylo to takový na náhodu, nakonec teda 0-0, nevystřelili jsme na bránu, což je prostě špatný. Druhý zápas proti Opavě jsme na to bohužel navázali. Chybí tam kvalitní hra záložníků, nenabízí se, je tam málo pohybů, málo šancí. Vlastně dali jsme, já jsem si dělal srandu po zápase, že máme vlastně 100% úspěšnost střelby, protože co jsme vystřelili na branku, to tam spadlo ze součtu těch 2 zápasů. Takže jako upřímně dost špatný výkon, kdyby to nebyla Sparta, tak bych ten zápas určitě nedokoukal, protože mě to jako nebavilo mě to vůbec se na to koukat upřímně. A poslední zápas Boleslaví, který máme všichni asi nejvíc v hlavě, protože se hrál včera. Když pominu, řekněme 15 minut druhým poločase, na začátku druhého poločasu, kde se mi zdálo, že ta hra se zlepšila, tak je to pořád dokola. Přijde mi, že na nás stačí vystrčit hodně vysoko pressing, a naše obrana se s tím neumí poradit. Právě v těch 15 minutách v druhém poločase se mi zdálo, že hráči si konečně začali věřit a začali kombinovat. V momentě, kdy začali kombinovat, tak bylo vidět, že Boleslav nestíhá. Jo, zatímco předtím do té doby, ať už to bylo proti Opavě nebo i teďko proti Boleslavi, tak jsme to řešili stoper Nica, nákup na Karlsona nebo na Juliše. Takže prostě jako nemůže to fungovat. Ani Juliš, ani Karlsson nejsou soubojoví hráči, ty potřebují mít úplně jinak než takhle. A když jsem viděl, ještě se vrátím k zápasu s Opavou, když jsem viděl, že jedna z nejčastějších dvojic, který si vyměňovali přihrávky, aspoň jednou stranou byl Nica na Karlssona. To je špatný, že tím jsme vlastně překonali tu naší záložní řadu, která vůbec nebyla ve hře, jmenovitě speciálně Karabec. A to si myslím, že rozhodně nebyl, nebo není to, jak by Sparta měla a chtěla hrát, podle mě. Nebo Tomáš Rosický aspoň vždycky říká, že chceme hrát kombinačně. Chceme hrát nátlakovou hrou a vnutit ten styl našemu soupeře. To se teda se bohužel absolutně neděje. V těch 15 minutách to bylo zajímavé. Byla tam jedna situace, kterou jsme vykombinovali od vlastní branky a byla z toho velká šance. Nebyla z toho branka, ale byla z toho velká šance a tam jsem si říkal, že přesně tohle to je cesta. Doufám, že to vidí i ti hráči, protože znova říkám, v momentě, kdy nás zatlačila, my jsme nakopli míč, tak jsme ho měli okamžitě zpátky, protože jsme v těch soubojích, ty souboje jsme prohrávali a bylo to, řekněme, spíš vysvobození na pár minut, ale rozhodně to neřešilo nic dopředu konstruktivně, až vůbec ne dozadu. Těch 15 minut bylo dobrých, ti Boleslavi, dali jsme branku, byla tam jedna výborná akce, kdy to dostal Juliš od Krapce, moc hezký, mimochodem. A to je jeden z mála momentů, kde jsem si Krapce vloženě všimnul. Neřekl bych, že měl vloženě špatný zápas, ale že bych si pamatoval víc věcí, které v tom zápase udělal, bohužel ne tohle a ještě jednu hezkou kličku tam měl, kterou si pamatuju, ale je to málo, musím říct teda. Nicméně ta šance byla hezká, Juliš neproměnil chvilku na to branka. No a potom přišlo střídání v 70. minutě, v 60. minutě skoro,
zrovna když jsme dali tu branku, ta hra se zvedala, takže 3 z 5 záložních hráčů nebo hráčů záloze šli dolů. To mi přišlo mi, že potom jsme se ještě víc zatáhli a zase jsme byli v takové letargii, kterou jsme do zápasu vstoupili a zase to bylo úplně nekoukatelné a zase řeknu, že kdyby to nebyla Sparta, tak bych to určitě vypnul, že mi ten fotbal vůbec nebavil. My jsme jenom bránili, čekali jsme, víme, že to je strašně málo. Tak já mám takový pohled na jednak ty 3 zápasy a jednak když vidím spartianský tým komplexně, tak musím říct, že mi tam teda hodně chybí ti hráči, kteří vlastně jsou zranění, ale opravdu hodně. Štětina, mladý Krejčí, Hložek, prostě to je osa, která vlastně fungovala velice dobře, když tam byli ze začátku podzimu a Sparta fungovala a byli to ti hráči, kteří tomu dali hlavně drive, odolnost soubojích a kvalitu. A dneska já postrádám v té sestavě opravdu kvalitu. Někteří hráči prostě zápasí sami se sebou. A vidím to i na tom výkonu. A druhá věc je, že se mi zdá, že prostě ten tým je bez kondice. Nebo má takovou kondici, která nestačí na celý zápas, je si toho vědomý a hraje víc obrany než z útoku. A to se projevilo v těchto 3 zápasech, kde začínají z obrany a ty soupeři samozřejmě si je přečtou, jdou po záložnicích, není tam nabídka a celkově ta hra, kterou my chceme od Sparty, aby byla konstruktivní, aby tam byly náběhy, míč do volných prostorů, aby jsme hledali volné prostory, vůbec se Sparta do těch volných prostorů nemůže dostat, protože záhy ztratí míč. Ale jak říkám, je to nekvalitou hráčů, některých hráčů a je to, postrádám pohyb, nabídku, aby hráč, který má balon po zisku míče nebo druhý hráč po zisku míče, mohli to hned posunout, ale to v daných zápasech nebylo. Jak máte soupeře na těle, tak Sparta nebyla schopná v té přechodové fázi tohle překonat a vůbec to poslat do brejku, ten míč. Takže těch brejků, jak na Baníku, tak s Opavě bylo velice málo a když si vemu zápas včera, tak první poločas byl velice špatný, protože ten přechod prostě byl hodně se ztrátama míčů. A druhý poločas, když už to vypadalo, že to je velice dobrý, tak bylo to v takových vlnách. Chvilku Sparta hrála velice dobře, pak opět udělala chyby v záloze a to jí ohromně sráží. Ohromně sráží ty ztráty míčů. Ale ještě, když to můžu doplnit, samozřejmě, dotknul jsem se toho složení týmu. Když se hraje prakticky na 3 obránce, někdy je to na 5 spolu s těma krajema, tak Sparta v téhle sestavě nebo v tomhle stylu má ohromný problém dostat se do útoční činnosti. My předpokládáme, že by Sparta měla právě v útočné činnosti být dominantní, i hned represovat nebo presovat od začátku a držet se na polovině soupeře. Ale protože má oba krajní záložníky, já to tak vidím, prostě víc obránce než útočníky, tak zůstávají na vlastní polovině a málo kdy se dostávají do volných prostorů velice rychle na půli soupeře a ten soupeř má právě ty druhý míče. A tam je obrovská chyba a soupeř se na to připraví a právě v krajích chytá veškerý balony. A to bylo jak Baníku, tak Opavě a bylo to i včera s Boleslaví. Když jste zmiňoval, že chybí Spartě kvalita na některých postech, tak budete konkrétní nebo nechcete jmenovat? Tak já můžu být konkrétní. V systému, kdy se hraje prakticky 3-5-2, tak by měli být dominantní krajní hráči. Samozřejmě to jsou halfbacki, kteří pilují lineu a v mých očích ani jeden z těch 2, Vidheim a Hanousek, tam nyní hrajou, předtím hrál nalevo Krejčí starší, ale ani on mi nenaplnil postově tu roli, kterou by spartianskí hráči na tomhle postu měli mít, aby dobře odbránili a i hned pohybem se dostali do křídla, tam musí být křídelní útočníci. Když si vemu ve světě, jak dnešní fotbal funguje, tak právě když někdo hraje 3-2, některý týmy, můžeme na Juventus, Cuadrado, Chiesa, to jsou víc křídla než obránci, ale tu obranu si splní taky.
obranu, to je tam vidíte, brání, ale i hned jsou v křídlech. A tohle dnešní halfbacki Sparty tohle nenaplňují. Takže říkám, tam tlačí nejvíc bota. A když teda vidíte problém v těch halfbacích nebo wingbacích, je pro Spartu tedy optimální, aby držela rozestavení 3-5-2? Nebylo by pro něj vhodnější vrátit se třeba k tomu modelu, který hrála loňské jaro, kdy se hrálo v podstatě 4-5-1? Ano, to je slovo do diskuze. Respektuju trenéra. Vím, že Veca Kotal je kvalitní trenér, že o tom hodně přemýšlí. Má to i v zásobě vlastně ty víc systémů. Viděl jsem, že on mění v průběhu hry systém, aby byl nečitelný pro soupeře. Ale taky si myslím, že v daném složení těch hráčů, které Sparta má, by bylo lepší opravdu hrát na 4. Já to tak vidím, a mít víc hráčů dopředu, ale a ty kraje prakticky vystužené. Ale rozumím tomu, co se tam stávalo i na podzim, že ta obrana dělala obrovské chyby. Oni chtěli prakticky stabilizovat ty 3 stopery. Myslím si, že se teď jim to velice daří, protože se Vytík, Čelůstka, Hansko se mi moc líbí, ale musí stabilizovat výkonnost samozřejmě v kontextu se zálohou a celý bránění, ale říkám ještě jednou, že v daném složení všech hráčů Sparty by bylo lepší hrát na čtyři obránce a mít tak volný ofenzivní hráče na stranách toho čtyrobráncového systému jako ofenzivní křídla. Třeba Karlsson, Plavčič, kteří jsou velice hákliví a velice křehcí do souboje, ale velice účinný před vápnem soupeře. Oba dva jako křídla. Tak tam to je účinnost. A ještě musím doplnit, že, a to musím Spartu pochválit, že když se dostane před vápno v kontextu, řeknu Karlssona, Plavčiče, Dočkala, Karavce, Juliše, někdy i Pavelka tam jde, někdy i Hanousek samozřejmě, ale občas, ale ten nemá finálku, tak Sparta je na poslední třetině hřiště velice účinná, má tam automatizmy, vynikající přihrávky, Dočkala, Karabce, využívá Karlssona do koncovky, takže tam se mi moc líbí. Na poslední třetině má problém v přechodu, ale to už měla právě na podzim a měla je hlavně s těžkýma soupeřema, kteří hráli velice do těla, dobře využívali zisku míče soupeři a tam Sparta měla problém a s tím musí dneska bojovat a musí prostě to odstranit. A dokázal byste nám i naznačit nebo popsat u přechodové fáze, kde je ten největší problém, jestli jakoby si to je nějakých, řekněme, individuálních hráčů, kteří aktuálně nastupují ať už v obraně nebo v záloze, nebo jestli to jsou systémové věci, které se musí vylepšit v rámci tréninku, co se týká třeba součinnosti a podobně. Tak když jsem viděl ty ztráty míče, při kterých docházelo v Ostravě, při kterých docházelo v Opavě i včera, tak jsou to hodně individuální chyby, že hráči si nepokryli míč nebo nenaběhli včas, udělali nabídku obráncům. To jsem viděl několikrát, Vytík mohl přihrát a prostě to odkop, protože neměl nabídku záložníků. Střed zálohy nepracuje tak, jak by měl. Mluvili jsme o těch krajích, že tam by měly být rychlejší fitness hráči. Ale ten střed dneska taky nepracuje tak, jak by měl. Myslím si, že to je trošku i v kondici hráčů, kteří se nenabízejí optimálně, kteří tam by měli být daleko, ta rotace těch 3 hráčů by měla být daleko rychlejší práce s míčem, výměna míče a ti hráči na tom podle mě nejsou nastaveni. Nevím proč, jestli je to únavou, ale prostě to k tomu nedocházelo, nechali se lehce obsadit a byli velice pomalí v té kombinaci. A tam to bylo, ať to byl i teď včera Pavelka nebo Sáček, z nich se mi vlastně nejvíc líbil Souček, který nastoupil a prostě byl tam velice důrazný a měl i přihrávku. A ještě bych chtěl doplnit, že jsem se dotknul Součka, tak dalším hráčem, který nastoupil, byl Karabec. Moc se mu nedařilo, ale neřekl bych, že propadl, protože on právě potřebuje tu nabídku, aby si s někým vyhověl a hlavně do ofenzívy. V přechody i na půli soupeře. A vlastně Vytík, Souček, Karabec jsou hráči, kteří mají velký potenciál do budoucna. A právě by kolem sebe měli mít hráče kvalitnější nebo takovou kvalitou, aby mohli i hned dát přihrávku, i hned si prostě vyhovět
vzájemně a ti potřebují právě oporu, hlavně výkonem, ne slovy, výkonem na tom hřišti těch spoluhráčů. Martine, co by si doplnil k tématům, které jsme tu teď probírali? Doplnit něco je asi složitý, bylo to docela, si myslím, hodnotný a obsažný. Těm třem zápasům, jak řekl Honza, kdyby to nebyla Sparta, tak by to člověk asi často vypnul, ten fotbal opravdu nebavil. A tím, že to právě byla Sparta a ten zápas vlastně víc prožíváme, tak člověk to občas spíš pak jako štve se na to koukat, protože bych chtěl vidět jinou Spartu. Z těch tří zápasů mě asi paradoxně nejhorší přišel ten s nejslabším soupeřem, nebo papírově nejslabším, to znamená s Opavou. I když výsledkově byl nejlepší, tak tam opravdu ta Opava byla lepší, měla víc ze hry a byl to tristní výkon. A jak říkal pan Jirka, no, tam třeba z hlediska té kombinace Sparty, tak na útočné polovině vypadá dobře, ale jak bylo řečeno, je to často dost statický. Nevím, jestli to je dáno úplně kondicí, nebo spíš třeba nějakým neúplně nacvičením akcí, nebo neochotou hráčů prostě jít tolik do nabídky, mít takový ten mířivý pohyb a často tam hráč prostě nemá, jak bylo řečeno, komu nahrát. A možná jenom bych doplnil k té Boleslavi, že mě asi na tom zápase nejvíc pak vadilo, kromě toho, že zase to byl zápas, kdy soupeř byl minimálně vyrovnaný, tak mě asi nejvíc vadil ten konec, kdy místo toho, aby Sparta prostě si hlídala ten výsledek, tak to byla strašná hektika, bylo to až do poslední minuty nahoru dolů, nebýt Florina Nitzi, tak ta Boleslav prostě by určitě zvládla vyrovnat a to je takový vlastně jako nezvládnutý moment, si myslím, no. Honzo, navážu ještě otázkou. Václav Kotal v jednom ze svých pozápasových rozhovorů říkal, že jeho cíl je získat 10 bodů z prvních 4 utkání na jaře. Jinými slovy by se to dalo interpretovat tak, že do Ostravy, který je papírově asi nejtěžší zápas, jsme si jeli jenom pro bod. Není to málo ambiciózní? Já upřímně nemám moc rád, takhle když někdo jako vyvytrhne z kontextu nebo vezme jednu část, co nikdo nikde nikdy řekl. Ale tohleto si pamatuju taky, už když jsem to četl nebo slyšel, nevím. Tak mi to přišlo zvláštní, ale v tu chvíli jako neudělal jsem si tak rychle to matematiku v hlavě, takže mi to nějak úplně nedocvaklo, co tím asi myslel. A mě tohleto uvažování vlastně hrozně štve. Já si myslím, že Sparta vzhledem ke svým možnostem historii a tedy s tím vším, co Sparta je, Sparta musí na 3 body v každém zápase. Úplně v každém. K tomu ještě navážu. Potom vlastně často slyšíme, tam se blbě hraje, tenhle ten soupeř proti nám je těžký. A na to bych mohl navázat tím, co říkal taky trenér Kotal, že na nás, že to bylo po Opavě, že nás nastoupil soupeř, který hraje, je soubojový a hraje na nás vysoko a agresivně. Takhle na nás hraje každý. Každý se vždycky vybičuje k nejlepšímu výkonu proti Spartě. Ostatně Ostrava s námi okupá remízu, potom vlastně nic, že jo. Ale my se na toto prostě musíme připravit a hlavně já bych hrozně chtěl nejen trenéra, ale celý kabiny, aby do každého zápasu šli tím, že ho chtějí vyhrát. Úplně do každého. Tohle ta mentalita musí začít v kabině a potom teprve se může přenést na hřiště. Ale pokud tohle to bylo, řekněme, nějaký názor té kabiny, kterou předpokládám trenér Kotal jako v tomhle případě reprezentuje, tak my tam vlastně jdeme uhrát remízu a jsme vlastně spokojení. To je strašně málo. Na Spartu je to strašně málo. Tak já, když tomu můžu, samozřejmě já jsem to taky tak viděl, že tam prakticky tým Sparty čekal na ránu, protože byl samozřejmě, byl velký mráz, ale ten potom doplatí na toto mužstvo, když hraje na vlastní polovině, samozřejmě, protože ty propady jsou na vlastní polovině před vápnem a potom máte problém se ztrátou míče, kdy je velmi blízko k vlastní bráně. A to se Spartě stalo, protože si uvědomuje, že Ostrava tam měla hodně situací, ze kterých mohla dát tu finálku a gól. A vlastní nemohoucností to vlastně Baník zazdil. Hodně situací bylo. A to bylo z těch ztrát míče, které jsou byly před vlastním vápnem. Souhlasím s tím, že by mělo prostě být už rysem těch hráčů spartianských, že jdu to odehrát na polovině soupeře a už od začátku, ale ještě jednou zdůrazňuji to, co jsem řekl. K tomu potřebujete hráče, kteří jsou odolní,
hlavně vepředu, aby šli agresivně do pressingu a kteří mají kondici k tomu, aby se chytili první míče i druhý míče, aby ten tým byl nastoupený na polovině soupeře už na týmu soupeře a ten byl v problémech. Ne, že budeme my v problémech, ale ten soupeř. A to se nestalo. A já si taky kladu otázku, kde je ta příčina. Samozřejmě jsou hodně ti hráči vepředu lechtiví na dotek, takže oni neuhrajou moc balónů, pressingu. A naopak ti naši hráči, kteří prostě by měli tvořit jako zezadu, tak my zase ten pohyb nám chybí. A to jsou ty dvě věci, které já vždycky říkám, chybí mi pohyb a chybí mi důraz. A to se dneska ve Spartě projevuje. Pohyb a důraz v osobních soubojích. Já bych na to, pane Jurekala, ještě zkusil navázat další otázkou. I Václav Kota o tom často hovoří, že Sparta ať už částečně nebo hodně přizpůsobuje zvolenou taktiku soupeři. Nakolik by podle vás Sparta měla taktiku soupeři přizpůsobovat a nakolik by spíš ona se měla snažit vnutit svým stylem herní obraz toho zápasu soupeři tím, že bude mít vyšší kvalitu, lepší organizaci hry a tak dále a tak dále. Ano, souhlasím s tím, že Sparta by měla diktovat tempo hry, diktovat vlastně průběh zápasu, ale v dnešním fotbale to vůbec není jednoduchý. Tam právě pracují i ta technická příprava na zápas a jak jsme tady zmínili, i právě soupeři se připravují na Spartu a ví dlouhodobě, všechny zápasy jsou v televizi dlouhodobě, jaký problémy má tenhle hráč, jaký tenhle hráč Sparty, takže to se ví. Ale právě proto, já taky to zdůrazňuji svým svěřencům, u dobrýho týmu by se dobrý tým, jako je Sparta, měl hlavně seznámit a ty hráči s bolavejma místama ve stylu hry soupeře, třeba toho Baníku, kde jsou volné prostory, aby my jsme mohli útočit. Jo? Někdy se mi zdá nejenom Sparta, ale i v českém fotbale, že se moc zaobíváme tím, jak se ubránit proti útočníkům soupeře, hlavně ubránit, ale přece, když mám lepší tým, tak se musím dostat hlavně do soupeře. Někde jsou skuliny do soupeře a to si myslím, že nemyslím si, vím to, zahraniční týmy, tam se to taky praktikuje, nebo jsme to dělali i v reprezentaci, ale když máme snahu být lepší než soupeř, tak musíme hlavně mluvit o špatných prostorách nebo špatných hráčích soupeře a přes ně se dostat. A Sparta by měla hlavně jít do útoční činnosti, než se zaobírat obranou proti jakým hráčům, protože je lehčí v tom zápase zamezit hru soupeře pressingem a útočním činnosti, útok je nejlepší obrana. A Sparta, to máte pravdu, by tak měla fungovat. Ale dotýkáme se právě kvality dneska hráčů, jestli ty hráči kvalitativně tomu odpovídají. To je právě ono, co třeba Venca Kotal ví líp než my. A má je na tréninku ty hráče vlastně už téměř rok, nebo rok, a má je zmapovaný i ty nový hráče a myslím si, že ani on si nemyslí, že by to bylo ku prospěchu věci, tak někdy zůstává ve střední zóně nebo zataženě, aby mohl hrát na protiútoky. Ale to se jenom dohaduje. Ale myslím si, že Sparta by měla být jiná. Měla by útočit, těžit z kondice, presovat a využít místo na polovině soupeře. Pane Jirkale, navázal bych teď s otázkou, která v podstatě s těmi výkony dost úzce souvisí. V poslední době se často začalo zmiňovat, ať už v médiích nebo mezi fanoušky, o případných rozporech v kabině. Hodně padá jméno i Bořka Dočkala. My tady si asi nebudeme hrát na insider, že bychom věděli, jakoby, o co jde a tak dále. Tímhle tím směrem ty spekulace asi nepovedeme. Ale spíš nám povězte, když třeba by na tom bylo něco pravdy, tak co s tím trenér zmůže a jak danou situaci třeba řešit? Tak, to je vždycky ožehový téma, protože, jak jste říkal, do toho nevidíme, do kabiny nevidíme a do těch vztahů taky ne. Ale na druhé straně ze zkušenosti vím, že to je v celku normální, nikdy není idylická situace zrovna v top klubu a čas od času tam něčemu dojde,
něco vyjde na povrch, ale myslím si, že to není tak akutní a tak silný, aby to mělo vliv na hru. Bořek Dočkal je lídr týmu. Víme, že se mu na podzim moc nedařilo, ať to mělo prostě důvody v jeho zranění, nebo i trošku byl z formy, což jsme cítili všichni trenéři, ale on má pořád co týmu dát. A myslím si právě z hlediska kabiny, že umí motivovat hráče, umí je naladit i do konstruktivních věcí na hřišti, do sebe důvěry. Takže po právu někdy samozřejmě jsou někdy konflikty, ale jak říkám ze zkušenosti, moc bych v tom nehledal, protože když si vzpomeneme, jaká situace byla před 2 lety, kdy byla Kobina absolutně rozdílná z hlediska povah, z hlediska národností, takže dneska si myslím, že to je prostě pro Spartu sklidněná situace a je třeba řešit hlavně ty věci na hřišti. Na hřišti a kvalitativní věci na hřišti, což dneska Sparta zřejmě se do toho prostě bude montovat i typově novýma hráčema, kteří jsou tam třeba. Takže tam je ten problém na tom hřišti z hlediska kvality jednotlivých postů. Honzo, když by si za sebe zhrnul, řekněme, to halo, které teď vzniklo třeba i v tom na základě toho posledního zápasu, kdy tam David Pavelka předal Božkovi tu kapitánskou pásku, přijde ti to taky jako nafouklá, řekněme, nějaká věc, nebo to vnímáš jinak, jak ze svojí perspektivy externí by si tu situaci popsal? Já tak přemýšlím, který rok byl poslední, kdy se o spartanské kabině neříkalo, že se tam někdo s někým pohádal, popral, někdo někoho nemá rád a tak. Já si myslím, že to je v jakýmkoliv kolektivu. Vždycky se něco najde. Nikdy to není tak, že by, já nevím, 30, skoro 40 lidí se všichni měli se všema rádi a nikdo si nikdy nic neřekl navzájem. No, takže si myslím, že to je naprosto běžná věc. Samozřejmě aktuálně, když se Spartě, alespoň herně, že bodově relativně v pořádku, nebo v porovnání s tím, kde jsme byli loni, tam souhlasím, že posun je bodově jednoznačně, ale spíš mi to přijde, takový ten hon na čarodějnice ve smyslu, když tý Spartě se nedaří herně, tak se tam přece musí ty hráči hádat. A třeba je to pravda, já nevím, že jo, nikdo z nás to neví, nejsme v té kabině, nevíme, jak to funguje, tohle to je na trenérovi, respektive na manažerovi týmu, aby si tyhle ty věci vyřešil a od toho tam vlastně taky jsou, že? Takže víc bych to asi nerozváděl, nevíme, co na tom pravdy, můžeme tady spekulovat 3 hodiny a stejně jako se k ničemu nedovedeme, co bychom věděli určitě. Takže tak nicméně, sice jsem řekl, že nebudu spekulovat, ale spekuluju, ale mě osobně se třeba nebo což tou páskou, nevíme, co si tam řekli, je pravda, že myslím, že tady podle pravidel by neměl hráč, který nestřídá, by neměl dávat někomu jinému, ať se to běžně děje, tak si myslím, že to není úplně podle pravidel, nebo nemělo by se to dělat podle mě, ale spíš mi tam třeba vadí ten úprk Božka po zápase do kabiny. No, to je divný a tak inteligentní člověk, jako je Bořek Dočkal, když ví, určitě čte noviny, určitě slyší, co se mluví, tak tímhletím to jenom přiživil, nic víc. Mně přijde teď zajímavý teď to, co řekl Honza právě na konci, že vlastně Bořek Dočkal je hodně inteligentní člověk, ať si o něm myslí každý, co chce. A musí mu být jasný, že prostě se tyhle věci budou řešit. A teď se možná můžeme zamyslet nad tím, jestli je třeba nějak podrážděný, že v tu chvíli mu to nedošlo, nebo jestli je mu naopak moc dobře jasný, že se to bude řešit. Tohle prostě nevíme, tu nepředání té pásky, já bych to asi neřešil z pohledu těch pravidel. Nevěřím tomu, že si ji nevzal z tohohle důvodu, že by ctěl pravidla. Tam bylo vidět, že prostě něco utrousil, bylo tam vidět asi naštvanost na to, že nehrál od začátku, může tam být nějaký problém, nevíme, nevidíme do toho. A jen si trošku myslím, že je rozdíl, když třeba byl nesoulad v kabině mezi hráči, když nefungovala ta kabina, řekněme ty 2-3 roky zpátky. A myslím si, že je rozdíl, když tam je nesoulad na trase hráč-trenér. Tam ten problém si myslím, že může být větší. A jak říkal Honza, potom prostě přicházejí do hry role i třeba sportovního ředitele, který pokud bude něčeho přítomen, třeba nějaký incidentu, tak to může vyřešit a
i od toho tam je, jak Honza říkal. Takže tohle to je na Spartě, aby si to vyřešila za zavřenýma dveřma. Nemůžeme čekat, že to budou teď komunikovat nějak oficiálně ven. Samozřejmě Spartu řeší každý, takže si teď každý do toho k tomu bude chtít vyjádřit. Může být spousta článků, ale prostě nevidíme do té pravdy. Na druhou stranu, jak se říká, na všem je trochu pravdy a možná třeba i z nějaký už minulých zkušeností víme, že Bořek Dočkal je něčeho takového schopnej, takže rozhodně to jako v každém případě nepomáhá Spartě, takže uvidíme, co se bude dít, kdyby se třeba přestalo teď dařit i výsledkově, může to odnést trenér, nevím, těžký soudit. Nevím, pane Jirko, ale jestli chcete ještě něco dodat, pokud ano, tak samozřejmě máte prostor a ještě vám k tomu přidám jednu doplňující otázku na Bořka Dočkala, o kterém se zejména na Plzeň často mluvilo v kontextu, že není už vhodným typem hráče do, řekněme, náročnějších zápasů typu derby, do Evropské ligy a podobně, tak poprosím vás i o komentář k tomuhle tomu tématu. Tak to je zrovna věc, která samozřejmě se dotýká i vlastně trenérského myšlení. Jestli chcete mít v týmu jako lídra kvalitního hráče, nebo vám stačí průměrní hráči. A on je prostě ten kvalitní hráč. Ale ten kvalitní hráč stylu Bořka Dočkala potřebuje kolem sebe skutečně běhavý, odolný hráče, kteří mu udělají ten servis vlastně buď za něj v obraně nebo ve druhých míčích, anebo budou s ním spolupracovat, což on potřebuje. On potřebuje spolupráci, narážečku, kombinaci, uvolnění, náběh do šance. A pokud to bude, tak on má obrovské možnosti dát kvalitní míč, udělat kvalitní akce. A pokud to nebude, tak on není ten, který by sám zavelel nějakým pohybem nebo bojovností, agresivitou, nebo podržením balony vůči agresivnímu soupeři, není to on. Ale pro trenéra má, říkám, z kvalitativního hlediska i proti kvalitním soupeřům má svou platnost, ale musí šlapat celý tým. V tomto kontextu se začala asi ještě pořád jako menší otázka řešit i pozice Václava Kotala, zdali je vhodným trenérem pro Spartu, tak pane Jirkale, jak vy to vidíte? Je to nejlepší možný trenér v tuto chvíli pro Spartu? Tak já si myslím, že ta otázka takhle asi nestojí, protože musíme si uvědomit, že Václav Kotál přišel k mužstvu, kde byla svým způsobem krize. Krize v kabině, krize tým, klubu jako takového, ne klubu, včetně mládeže, ale toho týmu, kolem toho prvního týmu. Velká, jak výsledkově, tak i prostě vztahově v kabině velice špatný. A uvědomíme si, že Václav Kotal to dal opravdu dohromady z hlediska herního, z hlediska určitý disciplíny i z hlediska výsledků nakonec. Jo? Vyhrál se pohár, příprava probíhala velice dobře, i hned podzimní část ligy, i hned na první místo. Prostě ten tým šlapal a všichni fanoušci Sparty z toho měli radost, že se konečně tým zvednul, ačkoliv odešlo řada hráčů a právě, že kabina potřebovala pročistit, tak se pročistila. A ty opory, které měly být oporama, hráli výborně. Štětina, Mladý Krejčí, Hložek, Juliš, i Dočkal se přidával. Samozřejmě nebylo to ideální, nehrál na začátku, ale pak se přidával a byl i tahounem, samozřejmě, jak jsem říkal, potřebuje makat celý tým. Ale postupně, jak se ti hráči pozraňovali, právě ty tahouni, oslabila se obrana, tak prostě to bylo i martyrium pro trenéra. Samozřejmě zařadit hráče, kteří jsou de facto průměrní a udělat z nich tým, udělat, a to je ten problém. To je ten problém. Můžete mít vize jako trenér, ale musíte vidět schopnosti jednotlivých hráčů týmu a tam už se narazí. Tam už se narazí, tak proto Václav Kotal mění ty systémy, zkouší neustále, jak by vyhovoval jednotlivým hráčům. Například Dočkal, Carlson, když jsou spolu, tak kam je zařadit? To je otázka. Ve 4-4-2 nebo 3-5-2 nebo 3-6-1, velmi otázka, kam s nima? Proto Carlson, když hraje Dočkal, nemůže hrát halfbacka, samozřejmě nemůže, protože už jsou tam dva hráči, kteří nebrání. Jo, a takovýhle věcí je tam víc. A myslím si, že to je zapeklitá role pro trenéra, ale že zrovna Václav Kotal je trenér, který si s tím umí poradit, ale problém je právě doplnit
tým o kvalitní hráče, nejlépe reprezentanty, protože Sparta potřebuje skoro na každém postu reprezentanta, ale to musí postupně. Musí postupně, teď měla určitý výsledky, dostala se nahoru, ale ten styl musí samozřejmě vylepšit. A to vylepší výměnou hráčů nebo novýma hráčema, který, nebo se uzdraví hráči a potom můžete mít progresivnější styl. Když hovoříte o nových hráčích, kteří by případně měli přijít, tak Sparta v rámci zimního přestupového okna zatím žádnou posilu nepřivedla. Hodnotíte toto jako chybu, jestli tedy můžu trošku vytvořit domněnku na základě toho, co říkáte, a které pozice hoří podle vás nejvíce? Jsou to teda krajní hráči? Rozhodně. Já jsem očekával, že Sparta aspoň jednoho krajního hráče zřejmě na levou stranu zálohy udělá, aby to byl halfback nebo skutečně razantní, agresivní levý záložník, protože pro mě starší Krejčí je obrovským zklamáním, čekal jsem víc, že bude mít větší drive. Není to ono a spíš to mužstvo srážel, než by prospěl a čekal jsem, že na tuhle pozici přijde nový hráč. A dlouhodobě si myslím, že chybí Spartě rychlý útočník. Rychlý, dravý útočník. Juliš je výborný do vápna, má vynikající koncovku. Kozák, řeknu, je to taky koncovka, ale oba dva v poli jsou velice špatní. Prostě i ten jejich pohyb, agresivita chybí napadání. Tam jim chybí jeden rychlý, opravdu rychlý agresivní útočník ještě jeden. Já si myslím, že třeba Juliš tu rychlost i má, ale nemá tam tu dravost, nemá tu agresivitu a není to soubojový hráč. Čili pokud dostane míč do běhu, tak si myslím, že dokáže vyvinout velmi solidní rychlost, ač je hodně vysoký. Nicméně není to soubojový hráč, nedokáže podržet míč, nedokáže vyhrát souboj. A já si myslím, že hlavně ta agresivita, pokud to si myslím, že Spartě hrozně chybí. A ještě to doplním, tu agresivitu potřebujete z hlediska útočníků, abyste mohli opravdu hrát výš, abyste mohli hrát na polovině soupeře s pressingem, s neustálým napadáním a s neustálým prostě, řeknu takovou válkou se stopery, ta tam prostě chybí. Martine, v podstatě posilou, která se připojila v letošním roce k Ačku, je Martin Bětík, který má za sebou 3 zápasy v základní sestavě. Jak by si jeho výkon hodnotil a očekává, že se stane stálicí pro jarní část sezóny spolu s Čelůstkou a Hanskem, pokud samozřejmě vydrží všem zdraví? Já mám vlastně velkou radost, že z té situace, která tady byla nějaký 2 týdny zpátky nastolená po článku, který napsal Honza Vacek deníku Sport, kdy se mělo řešit, jestli Sparta pořídí posilu na stopera, řešil se ten čelský stoper, co hraje za Watford, anebo jestli dáme šanci mladýmu Vitíkovi, tak jsem vlastně rád, že to pro teď vyhrála ta cesta toho mládí, protože Martin Vitík ukazuje, že na to má. V těch 3 zápasech rozhodně nesklamal. V tom minulém zápase proti Mladý Boleslavi už si hodně dovolil, nebo možná to bylo v tom zápase nejvíc vidět, už dovolí si kličku, dovolí si vyvést míč, vyřadit tak prostě napadající hráče a na to, že doteď neodehrál v dospělém fotbalu vůbec nic a na to, kolik mu je, tak se s tím popasoval výborně. Samozřejmě přijdou těžší zápasy, který ho prověří, ale Václav Kotal je i známý tím, že nemá problém dát šanci mladým hráčům, když věří, že na to mají, takže si myslím, že ho teď určitě podrží. Je i vidět, že vlastně v té hierarchii stoperů tak přeskočil Dominika Plechatého, o Davidu Liškovi nemluvě, nastupuje na jejich úkor vlastně, takže jen tak dál a je to další produkt té Strahovské akademie. Myslím, že tohle je cesta, kterou by Tomáš Rosický chtěl jít a i proto je třeba někdy zdrženlivý v přivádění těch posil, ale jak tady bylo zmíněno, na některé ty posty prostě ani z mládeže hráče nemáme a ty posily by tam přijít mohly. No, ale Martin Vitík se jako zapsal fantasticky a bude to jedno z pozitiv vlastně téhle sezóny snad. Jak byste, pane Jirkale, ohodnotil nástup Martina Vitíka na do základní sestavy Sparty vy? Můžu říct, že já jsem ho opravdu neznal.
Zviditelnil se v zápase s AC Milan, kde hrál velice dobře, kde hrál sebevědomě a kde vlastně na sebe upozornil. Ale teď musím říct, že v tom posledním zápase se mi velice líbil. V těch prvních zápasech, kdy hrál vlastně soubojově vynikající, vyhrává hlavy, uhrává míče, ale trošku mu ujíždí konstrukce. Někdy, když právě nemá dostatečnou nabídku od záložníků, tak vlastně to balon většinou odevzdá. Ale nyní už Boleslaví už byl sebevědomější a ono to taky souvisí, že měl vedle sebe Čelustku. A to je vynikající prostě hráč, který umí usměrnit i mladýho a to je přesně vazba, která by měla fungovat. Aby ti mladí ve Spartě měli v tom týmu, v té prvotní jedenáctce na hřišti, vedle sebe hráče, kteří jsou sebevědomí, kvalitní a který umí usměrnit i toho hráče. Nemají starosti jenom sami se sebou, ale i toho hráče usměrnit. A to zrovna Čelůstka umí. A ještě má před sebou Pavelku, který je vlastně taky zkušeným hráčem, takže to je to nejlepší pro Vítíka. A už nyní bylo vidět, jak je sebevědomí v přihrávkách, konstrukci, jak si dovolí i vyvést míč a prostě si myslím, že bude jenom lepší. Určitě souhlas. Vítík je jako kometa v tom nejpozitivnějším slova smyslu. Když se vezmeme, že teprve teď vlastně minulý týden mu bylo 18 let, tak skvělý. Ten zápas proti Boleslavi, tam už jsem ho trošku poznával, protože takhle přesně hraje za mládež, nebojí se, vezme si míč a dal dokonce jeden, dva, možná určitě víc gólů, ale minimálně dvě branky, které jsem viděl, že vlastně šel od vápna k vápnu, že se nebojí jít do klíčky, věří si. A samozřejmě to paní nemůžeme chtít ještě fáčku, ale tady už určitě byl náznak, že tam byl vlastně pod tlakem dvou presujících hráčů. Pasek si to otočil se, vynuloval je a skvělý řešení. Potom tam měl tu jednu právě to, kdy se dostal vlastně skoro až do vápna. No, to jsou takový náznaky, ale v tomhle to je jedna z největších předností Vítíka. Myslím si, že trošku doplácí na to, že není zkrátka tak osvalený ještě. Jo. Přece když se na ní podívá, to on je vysoký, což je super, ale teď by to chtělo ještě trošku zapracovat na té osvalenosti, protože až nastoupí proti útočníkům, který jsou opravdu velký, tak to bude mít strašně těžký. Když teda teď jsem koukal, že ho nechali bránit třeba proti Ostravě, ho nechali bránit v našeho defenzivního rohu, bránil Stronatyho, což je výborný hlavičkář, hodně tvrdý. To. Takže i v tom je určitě zajímavý potenciál do budoucna. Nicméně ty hlavy, nebo celkově, to si myslím, že může být jeho trošku nevýhoda, ale pro mě vlastně to má i třeba Karabec. Tady vlastně zajímá ta paralela, že když přišel do mužů, tak byl prostě, že chlap silnej, zatímco tyhle dva hráči, to by mě v tomhle tom těžší, ale rozhodně Vítík nesklamal a souhlasím, že jeho výkon byl ještě lepší i proto, že vedle něj hrál Čelůstka. To celkově ta naše obraná hra byla daleko jistější, nejen já jsem byl klidnější, ale určitě i hráči na hřišti byli klidnější, když tam Čelůstka je, protože naprosto rozdílový hráč a nejlepší stoper v lize, jednoznačně. Když bychom se, pane Jirkale, podívali ještě na kádr Sparty jako celek, jak se podle vás Tomáši Roseckému daří ten kádr přeskládat? On je teďka ve funkci sportovního ředitele 2 roky, pokud dobře počítám. Je před ním ještě hodně práce, nebo už stačí v podstatě jenom změny na několika málo pozicích a měl by to být kádr, který se třeba bude rovnat našemu největšímu konkurentovi z pohledu Sparty? Tomáš Rosický, já si myslím, že tam udělal hodně práce v tom, že teď ve spolupráci s Václavem Kotelem tam implantoval řadu mladých hráčů. A řadu nejenom ti, kteří hrajou dneska, ale zkoušel tam řadu jiných hráčů mladých a udělal si takovou selekci, kterou Sparta rozhodně potřebovala, aby zviditelnila ty hráče ze svý líhně. Ono to není jenom o tom, ukážete si, on uspěje, musíte to vyzkoušet. A to se dělo, čehož vlastně výsledkem je Vítík, výsledkem je Karabec, samozřejmě Hložek, Krejčí mladší a to jsou už tyhle 4 hráči, jsou velice mladí, takže to bych se o to mohl opírat i v příště sezóně a myslím si, že právě Tomáš Rosický nyní mu v hlavě se objevují další nápady, aby zkvalitnil
právě místo takových těch průměrných hráčů, kteří vlastně už nejsou úplně mladí, ale aby tam přišli budoucí opory a vlastně reprezentanti, protože já vždycky tvrdím, ve Spartě musí být co hráč, to reprezentant na určité úrovni. A je to Váčku v 21, v 19, tak to prostě musí být. A nyní se tam objevují hráči, kteří to nejsou reprezentanti. A když budou hrát ale dobře, nebo prostě dělat dělníky hřiště, budiš, ale ono je to potom vidět v kontextu s těma mladejma, kteří nemají zkušenosti a potom se tam hráči trápí. Takže to je největší teď úkol pro, si myslím, pro Tomáše Rosického, aby tohle prostě spolu s trenérem přečetli a to mužstvo hodně optimálně obměnili, ale jenom prakticky na určitých jenom málo místech. Pane Jirka, jestli můžu ještě zeptat na váš názor na Michala Trávníka, protože toho jsme teďko v těch zápasech vlastně vůbec neviděli, nevešel se ani na lavičku vlastně. Jak se vám třeba líbila nebo nelíbila jeho hra na Spartě a myslíte si, že má třeba ještě budoucnost ve Spartě? No já vám řeknu jednoduše, to pro mě je obrovský zklamání, protože jsem si myslel, když přišel s Jabloncem do Sparty, že i hned převezme hru do svých rukou a že to bude on, který bude dirigovat ten střed zálohy, protože on tohle přesně dělal v 21, který jsem taky pomáhal 21, takže ji znám dopodrobna. Minulou 21 a proto šel taky vlastně ze Slovácka do Jablonce, tam se zviditelnil, měl ohromně silný nárůst kvality v Jablonci, jo, i v té 21. A pak přišel do Sparty, něco odehrál, hlavně seděl a najednou ztráta sebedůvěry, ztráta kvality a dneska je tam, kde je, on prostě má jenom záblesky, ale už to není ten starý Trávník, takže podle mě potřebuje změnit dres, aby opět získal sebedůvěru. Mohl bych se ještě zeptat na jedno jméno a to je Michal Sáček. Jak vidíte tohohle hráče, ať už nyní, tak i třeba směrem do budoucna pro Spartu? Tak ano, je to ožehavý téma, protože Michal Sáček patřil k největším talentům před lety, hrál jako velice mladý a výborný fotbalista, hned přišel mezi starýma záky a hrál. On trošku doplácí na to, že je univerzál, že někdy hraje pravýho beka, někdy hraje středního záložníka, prostě rotuje v sestavě. Nyní víc jako střední záložník. Nemyslím si, že to je úplně top hráč, ale je to dělník hřiště, který umí, ale právě jeho se taky dotýká to, že ta Sparta prostě nemá, není stylem hry úderná a on musí hlavně hasit požáry před obranou a není to jeho pravý ořechový. On by potřeboval prostě v té záloze obsáhnout větší místo, taky vidíme jeho vyvezení balonu, výborný, ale ten styl hry, jak hraje teď Sparta, mu nevyhovuje, podle mě mu nevyhovuje a on prostě tam naráží jenom na spoluhráče v tom středu zálohy a nemůže se z toho vymanit a taky ta jeho forma šla dolů. Ale věřím, že bude jeho forma nahoru a že on je ten, který by mohl být na hraně, řeknu, hraje, nehraje, ale takový první náhradník, anebo i hrát a je to pořád dobrý hráč. A jaká je jeho optimální pozice z vašeho pohledu na hřišti? Když říkáte, že univerzál, tak kterou pozici byste pro ně viděl jako ideální, který post? Tak já si myslím, že to by mohl být defenzivní záložník. Ať hrajou Sparta na dva defenzivní nebo na jednoho defenzivní záložník, protože on je komplexní hráč. A právě Sparta potřebuje na pozici defenzivního záložníka komplexního herního hráče. A on to splňuje. Ale zdá se mi, že jak jsou tam ve dvou vzadu, prostě před stoperama, že mu to úplně nevyhovuje, že tam nemá úplně ofenzivní kvalitu před sebou, když je tam Dočka nebo Karabec, ano, ale jinak prostě jsou to víceméně taky bránící hráči a to si myslím, že Michala Sáčka dost svazuje, ale samozřejmě centrální záložník, víceméně defenzivní záložník. My jsme tu i řešili optimální pozici pro Ladislava Krejčího mladšího. Zdali ho čeká lepší budoucnost v vozovkách jako defenzivního záložníka nebo stopera. Dokázal byste nám popsat nejenom svůj pohled, ale i třeba v jakých rovinách trenér řeší, když takového hráče může postavit na oba dva ty posty, tak proč se rozhodne pro ten nebo onen? Tak, já jsem o tom hodně přemýšlel, protože jsem v některých novinách měl i otázku taky, kterým postup by byl lepší, ale já, když jsem, bylo to po zápase v Lille a tam byl vynikající, tam byl
famózní levýho stopera, kde on jako levák prostě může využít tu levou nohu i ke konstrukci, je velice důsledný při bránění hráče, je velice ostrý, ale na tom stoperu paradoxně se vyhýbá takovým těm faulovým zákrokům, který on, když je v záloze, tak dělá. Protože v záloze on je přece jenom hmotnější a někdy neskoordinuje svůj pohyb a toho hráče prostě smete z té plochy i s míčem. Jo? Takže to je jeho velký neduch ve středu hřiště. Takže já jsem říkal a myslím si to, že větší budoucnost má jako levej stoper, že přece jenom je soubojový, vynikající hlavu, vynikající konstrukci jako levák. Takže ho vidím spíš tam, ale v zadané konstelace vidím ty hráče, když bude defenzivní záložník a bude on sám jako defenzivní záložník, tak má platnost ve Spartě taky jako defenzivní záložník. A ještě bych se zeptal možná na, řekněme, papírově kádr jako celek. Dokázal byste zařadit třeba do tabulky, kdyby se současným kádrem, kde by Sparta měla hrát a třeba případně s jakým odstupem na třeba ty největší rivaly, co hrají taky na špičce. Abychom si udělali představu, nakolik ten kádr v tuto chvíli už by měl být, řekněme, kvalitní. Jestli se to takhle dá dát, to je spíš taková, řekněme, fanouškovsko-novinářská filozofická otázka, protože to je samozřejmě teorie, která se rozhodně na ten trávník potom nemusí promítnout. Samozřejmě, vidím to, tu kvalitu jednotlivých hráčů, ona je kvalita jednotlivých hráčů a hlediska kvalita týmu, jak spolu tvoří tým, samozřejmě. Ale z hlediska hráčů ty kvality jednoznačně na druhý místo řadím Spartu. Ona, samozřejmě ty hráči se musí sehrát, tam to mužstvo se musí selektovat, ale to druhé místo za Slavii teď z hlediska kádru jí patří. Ale ty atributy, které jsme dneska pojmenovali, jsou nezbytný proto, jednak aby si udržela, aby se vylepšila jednak v určitých kosmetických úpravách toho kádru a jednak ve úpravách stylu hry, potom může obhájit to svoje druhé místo a potom teprve potom může zaútočit, po těch úpravách může zaútočit na první místo. Máte, Honzo a Martine, ještě nějaká témata, která jsme neprobrali, nebo dotazy, tak jestli ano, tak jsem s nimi. Já se ptám na situaci okolo brankářů, pane Jirkale. Aktuálně chytá Florinica. Jak se vám líbí a celkově, když byste porovnal, bohužel, co jsme vlastně neviděli, už je na hostování pryč, takže nevíme, tak budeme prodávat jenom Nicu a Heču. Kdo je za vás, nebo kdo by byl za vás ta jednička a proč třeba? Tak za mě jednička, jak to nyní na hřišti je to Nica. Protože jsem vždycky tvrdil, že ve Spartě samozřejmě musí být jeden z nejlepších golmanů ligy. Samozřejmě nic proti Hečovi. Heča se mi taky líbí. Je to velice schopný brankář, pružný, rychlý, svědomitý, ale Nica má ještě něco navíc. Je to jednak zkušenost z těžkých zápasů, protože nezapomeňme, že chytal i za Steaua Bukurešť rumunskou reprezentaci. On má fakt z těžkých zápasů velké zkušenosti a na postu brankáře je to znát. A je, co mě na něm imponuje, je obrovská prostě soustředěnost na zápasy, žije zápasama, každý chycený míč oslavuje a dokáže chytit vyložený šance soupeře a to je v dnešní době pro Spartu, to je nenahraditelné. Tak já bych se možná ještě oklikou vrátil k otázce trenéra. Není to úplně moje myšlenka, zachytil jsem to na nějakém diskuzním fóru Sparty, kde padnul návrh vlastně po vzoru hokejové Sparty, kde teď Spartu trénuje tandem Janda Dhořava a mají asi rozdělené trošku funkce, každý jeden trénuje třeba obranu, jeden útok. My jsme se tady hodně bavili o tom, že Spartě nefunguje třeba přechod do útoku, naopak se traduje, že Václav Kotal je defenzivní trenér spíš, není to myšleno nějak negativně. Tak jestli třeba vy jako člověk, který s Václavem Kotalem spolupracoval, tak jak se díváte na tuhle možnost třeba přivést k Václavu Kotalovi nějakého silnějšího asistenta, který by mu třeba pomohl s nějakými aspekty hry? Tak k tomu dalšímu asistentovi nebo schopnému člověku, já jsem vždycky byl pro tyhle role skeptický, protože jednou je realizační tým a trenér věří svému asistentovi nebo asistentům.
mají určené role a každý zásah zvenčí, už je to zásah do celého týmu a ty hráči by to nenesli dobře. Ono by se to zdálo, že to je pomoc, ale zevnitř mužstva by to bylo negativní. Takže já si to nemyslím a věřím tomu, že Vence Kotal o všech těchto věcech přemýšlí, že prostě je i kreativní v těchto letech. On vždycky byl chytrým trenérem, který přemýšlí o všem. Takže si myslím, že v dané chvíli je on ten nejlepší. Já bych se zeptal ještě na jednu věc, co mě teďka napadla, když jste říkal, že Václav Kotal je stále kreativní. Je to spíš asi jako marginální věc v tuto chvíli, nicméně zkusím se zeptat. Občas vidíme, že pan Kotal přijde s nějakou myšlenkou, kterou těžko jakoby jsme schopni pochopit a ani potom není třeba dodatečně vysvětlena po zápase. Hovořím konkrétně o tom, kdy například v zápase z Plzní na jaře minulého roku postavil Georga Kangu na křídlo, anebo třeba teď na podzim do derby hrál vlastně s Dočkalem, řekněme, na podhrotu nebo v takovém trojuhelníku. Dokázal, pokud si vybavíte samozřejmě tyhle ty dva kroky, dokázal byste nám nějaký způsobem vysvětlit, jaká zatím třeba byla myšlenka a proč to třeba Václav Kotal zkoušel, jenom jestli ne, tak to přeskočíme. Ne, já rozumím otázce a dovedu to vysvětlit. Oba zápasy si velmi dobře vybavuju. Kanga na pravým záložníku nezachytával vůbec útoky soupeře a byl to obrovský problém, kde propadával, že ztrácel balony prostě svým driblingem, který používal na nepravých místech, nepravých prostorech. Takže to tam vyhořel, ale zase rozumím Václavu Kotalovi, protože on potřeboval oba hráče namontovat do týmu a to je přesně ono, to, co dneska i Spartu i svazuje, že prostě tam mají být v týmu jak Dočkal, tak Carlson, ale spolu to je problém, kam je umístit. Proto Carlson hraje druhého útočníka, Dočkal samozřejmě ofenzivního záložníka anebo toho středního záložníka, ale přitom to není kolikrát ani jednoho optimální post. Carlsona si představuje jako křídlo, úplně jednoznačně jako křídlo, který se bude stahovat do vápna nebo prostě bude volným hráčem z křídla. Ale to nejde, protože zase nemá vůbec obranný vlohy, není soubojový, takže tam se to točí na nějaké prostě na téhle bázi a trenér neví kam, nebo neví. On ví kam s nima, ale prostě zkouší to, kde by to líp fungovalo. Tak o to v tom tomu Václavu Kotalovi rozumím. Máte ještě, pane Jirkale, nějaké téma, které bychom měli probrat? Tak já si myslím, že jsme tady řekli hodně třeba kritických hlasů nebo spíš takových připomínek na zlepšení hry Sparty, zhodnocení situace, ale měli bychom to vidět v kontextu celého roku a v kontextu nejbližší doby, která zase Spartu čeká. Protože ta skladba mužstva vlastně se, řeknu, vylepšovala v průběhu roku a ty zranění měly velký vliv na ten tým, ale přišly obrovské zkušenosti z pohárů, což je velice důležitý. A ti hráči vlastně jsou dneska zkušenější, i tým jako celek. A prostě všichni kolem Sparty ví, že by ten tým měl fungovat ještě líp, než se prezentoval v těch pohárech, protože to je přesně ten bod, kde by se Sparta měla prosazovat. Pohárech, samozřejmě. A nebylo to pravý ořechový, ale nebyl to úplně propadák, bych řekl, protože s Celticem se sehrali dobrý zápasy, ale stavět na tom, kde Sparta dělala chyby a kde prostě je třeba vylepšit ten tým jako postově. Tak z toho by se Sparta měla poučit a myslím, že to poučení půjde teď do toho půl roku, se bude vlastně upřesňovat, kde tlačí bota a myslím, že to vedení Sparty, včetně Tomáše Rosického, to má přečtení a na základě těch pohárů, na základě výkonnosti dneska prostě bude strašně důležitý čas po skončení jarní sezóny a tam ta Sparta se bude dotvářet i postově.
Já se ještě zeptám, pane Jirkal, třeba líbil by se vám nějaký fotbalista z naší ligy, který není ve Spartě a není, řekněme, ve Slávii v Plzni, právě na Letné? Je někdo, kdo vám tak se nějakým způsobem zalíbil a že byste ho rád viděl ve Spartě z naší ligy? No, rozumím vám, ale musím říct, že většinou to jsou hráči, kteří samozřejmě se musí odzkoušet, že to nejsou takový hráči, který, myslím já, by se i hned dali do týmu, byli oporama, měli by to být reprezentanti, ale když se podíváte na tu ligu jako takovou, tak tam vyskočilo hodně talentů, ať jsou to, řeknu, v Pardubicích, tam je řada hráčů, řada talentů a ty už by se měli skautovat. Řada hráčů je, řeknu, v Budějovicích, v Liberci, vyskakují v Ostravě, ve Zlíně, jo? Takže těch hráčů je dost, ale musí se to opravdu detailně skautovat a už se musí během toho jara skutečně ostře sledovat ti hráči, ale myslím si, že tady jsou, ale nejsou to ti, aby jsme řekli, tady reprezentanta vemem a dáme do Sparty, bude hrát, takže se to musí zase zkoušet. Mm-hmm. Já ještě na tohleto téma. Skautoval jste strašné množství hráčů. Jak tenhle ten scouting vlastně, jak to vypadá? Byste to měl popsat nám, lajkům? Tak je víc cest, hlavně těch základních, kde se seznamujete s těma hráčema. Může to být od... Samozřejmě, potřebujete pro tým nějakou pozici. To je jasný. Tak ji hledáte přes agenty. Hlavně je to dobrý v tom, že oni mají napojení do zahraničí a že ty zahraniční agenti vám i přihrajou hráče, kteří jsou relativně dostupní a přitom kvalitní, ale jednak musíte hledat sami a hledat na internetových stránkách prostě Transfermarkt a další, moře a prostě hledat v těch zemích, kde si myslíte, že je progres hry a kde by ti hráči měli být rychlí, dynamičtí a přesně který potřebujete do toho systému a sledovat mládežnické reprezentace. Prostě to je dneska gro, protože tam se soustředují, myslím, reprezentace naše a reprezentace samozřejmě zahraniční. Objíždět turnaje mládežnických reprezentací, mistrovství Evropy a tak dále. A to už je taková práce, která prostě je sisyfovská, ale přináší úspěch a ta Sparta by tohle právě měla mít. A myslím si, že ten scouting má. A jestli můžu ještě do toho trošku víc do hloubky, když už máte vytipovaný jedno hráče, jedete se na něj podívat, na ligu nebo na reprezentaci, to jedno, tak třeba má jako scout za úkol se třeba soustředit na nějakou jednu, dvě konkrétní části plácnu. Teď si úplně vymýšlím, jo, ale třeba Spartě se líbil Carlson, vyšel dobře v číslech, ale je tam trošku nejistota, že se moc nevrací. Tak je moje představa správná, že ten scout tam přijede, bude ho sledovat, ale zaměří se právě na tohleto, jestli třeba se vrací a jaké třeba má další duhy, neduhy. Zároveň, jestli třeba by se vůbec hodil typově do naší ligy, že to není soubojový hráč. Víte, já dám hodně, samozřejmě jsou dvě složky scoutingu velice důležitý. Jsou to data, které se dneska používají, ale ty by prostě měly být na upřesnění. Hodně agentur nebo klubů je používají za základní. Ale já si myslím, že základní je vidět několikrát hráče přímo na hřišti a tam už je to o citu. O citu a o zkušenostech, jak toho hráče vidíte, jaký by měl být a jak to ten konkrétní hráč naplňuje. Protože oni data jsou data, ale můžete mít, že má naběháno x kilometrů, má x metrů v nejvyšší rychlosti, ale přitom jeho běh bude neekonomický. Má tam přihrávky gólový, ano, on je dá, ale proti slabším soupeřům. Jo, někdy je to zavádějící, takže pořád dám na ten cit zkušenýho skauta a znalosti prostředí a znalosti daného hráče a co potřebuju do vlastního mužstva. Tak my moc děkujeme, pane Jirkale, že jste byl naším hostem. Hodně jsme se dozvěděli. Věřím, že i pro posluchače to bylo poučné a taky se hodně dozvěděli a budeme se těšit příště na slyšenou. Děkuji vám taky za hezký večer a hodně štěstí Spartě. Naschledanou.